Skafandry pro případ nouze. Nebo taky pro srandu. Příští léto. Galaxie sama nezachrání. Ve vesmíru žijí dva typy bytostí. Ty, co tančí, a ty, co netančí. Já to chápu. Já to jsem rád, Gamora, vůbec. Ty si musíš najít ženu, která je ubohá. Jako ty. Díky, bracho. Chceš obejmout? Ne. Ne, to nechci. Jo. Ne, řekl jsem, že ne. Rádo se stalo. Již brzy.